Vítám vás u nového videa. Dneska máme večerní push trénink tady s mým koučem. Tamhle. Jo, to jsem já. To je můj kouč. A tady za kamerou je hrozně šikovný klučina jeden, 18 letý. Přesně tak je to. Talent. Takže doporučuji, jestli máte rádi cinematický content, sledovat Kubu Svobodu. Tak, já si teďka tady míchám préčko. Trošku za bojových podmínek, doufám, že tady nic nepoleju. Takže máme tady vodu. Co budeš mít v préčku? Co budu mít v préčku, hele. Hele ne, steroidy neberem. Steroidy neberem. Steroidy neberem. Dneska si dáme nitráty, střevěný řepy, to podporuje žilnatost a pumpu. Tak, kreatin. Mám tady ještě agres a hledám ten Total War, ale ten nevím, kde mám. Ten bych měl mít, a jestli ho tady nemám, tak budu pěkně nasranej, ty vole. Mám ho. Ne, mám tady pumpu ještě od Filipa Grznára. Aby ty pumpy nebyla málo. Udrž mi to prosím. Musíš mít žílu úplně všude dneska. No já jsem tlustý, teďka v objemu, takže nevím, jestli budou žíly. Počkat, jo. Jestli to nemám. Jo, mám ho. Tady Total War. Tak jo, jdem na to. Ty péč, jak se z toho začadilo, Jo, tady. to je pro efekt na video. Tak jo, pořádně vrchovatou. Napište mi do komentářů, jestli dáváte vrchovatý nebo zarovnaný. Já jsem tým vrchovatý. Tak, jedna skoupa. Kvalitní hudba. To je základ. Jo, a ještě mi napište do komentářů, jestli dry scoopujete, anebo si to mícháte ve vodě. A jde auto? Dobrý. Kreatin. Dobře. Tak a tady máme pana Grznára. Shoutout Filip Grznár. Tak jo. Pumpa. Tak. To jsou modněrek, ty vole. Dobrý. I came to dance, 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 dance. I hit the floor cause that's my plans, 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 plans. I'm wearing all my favorite brands, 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 brands. Give me space for both my hands, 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 hands. You, cause it goes on and on and on. And it goes on and on and on. Yeah, I throw my hands up in the air sometimes, saying ayo, gotta let go. I wanna celebrate and live my life, saying ayo, baby let's go. Cause we gon' rock this club, we gon' go all night. We gon' light it up like it's dynamite. Cause I told you once, now I told you twice. We gon' light it up like it's dynamite. I came to move, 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 move. Get out the way of me and my crew, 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 crew. I'm in the club so I'm gonna do just what the folk came here to do. Yeah, yeah, cause it goes on and on and on. And it goes on and on and on. Yeah, I throw my hands up in the air sometimes. Máme tady první cvik. Stroj na boky ramen. Mrtě dobrá pozice, co? Máme! Tak opíšem si, proč jedem tenhle cvik třeba, a ne jiný. Je to variace ukazování, za mě tohle je takový nejlepší cvik, co se týče přes ramen, protože v první fázi zacvičuje to rameno a zároveň stejně těžký je to i na vrchu toho opakování. Když si vezmeme třeba jednoručku, tak když takhle dole, tak tam není skoro žádná pozice. Takže proto na světě takový použím. Natáhnu ruce ještě. Pojďme! Ještě pár co jeden. Good shit. Chci se něco pamatovat. Jo, potom budeš mít prostě ramena jako podle, ty vole, úplně jako kdyby nějaký chlapčela. Takže jdem na další cvik. Jdem na další cvik, multipress, benče, vršky prsou,
Někdo tam byl, ale jsme 3, takže už tam nikdo nebude. Yes. Gang. Cvik číslo 2. Incline multipress. Yes. Jo, vidíte, že jdeme hezky pomalu, kontrolně dolů, lehká pauza, tlak nahoru. Hrudník máme furt vytlačený nahoře. Yes, takhle, perfektní technika. Jo, a mimochodem, ten multipress je skurveně těžký. Ta osa má tak 30 kg. Rozhodně, Ten je z toho nešťastný, kámo. To zvedáme málo. ale videa, někdo rejzuje nějaká flérka. Bude shake. A není tomu? Není to můžu. Fucking go. 4, dál. 5, půl jdeme. We do it like, we rocking like, we do it like, we rocking like. Jaký je cíl? Všechny. Já jsem chtěl číslo. Já nevím, kolik si to bylo. All the way I wanna go far. I can run the world, baby, I can run free. Now I know you're somebody like me. Now I know you're somebody like me. Je, prostě jde super nahoru. Jde. A ještě. Tady. Ještě jednou. A tady. Ven, Cvik číslo 3. Jelikož jsme byli říkat skoro těžkému, to prostě je fakt těžké. Já vám dokážu, že tlaknu 45, že nejsem dost tak slovo. To se může stát, proto se nezeptám, kde je pro mě doma. A já nevím doma, kolik se mi jestli zase právě budu bavit ty. Se dostává, jsme se dobělali, já do sebe látky se nesmí. A svobodě ne. Čas dips. Na spodky prsou. Máme. Máme. Jsi na řadě. Máme. Všichni máme pump cover off už. Kuba Shredded Boy. Pičo, Varadous. Jaký bazu? Tamhle. Jdem teďka na pack deck. Takže uvidíme, jaká bude pumpa. Číslo 5.
Hack deck. Hackdeck na protažení prsou. Máme zkrácený. Jo. Hlavně nemáme co jiného protahovat doma. Tak protahujeme svaly ve fitku. Máme co protahovat doma, tak No. no, pořádnej stretch. Chodíku nahoře. Crazy shit, ukaž pumpu. Čest, pořádnej. Yes. Větší jak silikony. Čil série. 4 opakování. Tak jo. Zběk, číslo, čas. Jednodušky na boky ramen. To tady 15. 15 mám moc. To vypípneme, když tak. To vypípneme, když tak. Pomalu. Dál. Ještě. 2. Zaber. Ještě jednu. Totální bestie. My dáme ještě trošku prožek, ale jak jsem si katl z té objemu, tak už mám žádný žíly. Břicho mám ty vole, ale uvidíme. Objem je objem. A tady. Pumpa. Poslední cvik. Tricep, push down. Co tricepsy ty vole? Hodně lightweight. Hezky to procik, protože vole nechcem si odjebat. Přesně. Takhle ne? Takhle, jo? Já bych to dal Stretch. squeeze. No, vždycky nejdůležitější na cvičení je ten stretch, to protažení. Je to tak. Poloviční repsek jezdí každé takhle. Přesně. Takovém dosahu. Poděkuji vám naše šlachy i klouby. Tak jo lidi, to by byl konec dnešního tréninku večerního s klukama tady. Tady mám kouče, ukaž biceps. Varados s Kubíkem. Ropovody, kámo, normálně tohle jsou ropovody, ty vole. Tyho žíly, kámo, Varados. On sype, ale neříká to, jenom jako dělá, že je naturál. Jo a pak tady máte tu tlusťocha. Nice. Čau. Vítám tě u dnešního unboxingu věcí, co mi přišlo z Alíku. To je věcí. Dost věcí. Máme tady takovou hromádku. A já to jdu unboxnout. Pojďme na to. Mám tady kredit na iPhone. Ten jsem koupil bráchovi. Je to hele, ten One Piece kryt. Mrtě dobrý kryt. Jestli mám nějaký fanoušky
anime a koukáte na One Piece, tak napište mi do komentářů. Jako druhou věc, tady bude asi další kryt. Tak, tohle ten kryt, na tohle jsem se moc těšil. Yes. Ale tohle je kryt na můj iPhone. Jestli další anime, Naruto, Akatsuki. Jdu se rovnou podívat, jestli to můj iPhone 15 Pro fitne. Proč tady dupe, brácha? Tak jo. Tady vypadá dost dobře. Takže za 5 korun nebo kolik stál? Not bad. Další typíček. Mám jakoby stejné prsty ten, ale mám trošku ADHD a chtěl jsem si koupit jiný prsten, abych s ním mohl takhle točit. Abych s ním takhle mohl točit. Ježiš, to je skvělý. Další věc. Yes, další anime figurka. To jsem taky koupil, brácho, protože jsem hodný brácha. To je anime figurka Luffyho z One Piece. Yes, a tohle je další figurka. Tohle je zase moje oblíbená postava. Taky z One Piece. Mám figurku. Na tohle jsem se těšil. Takovýhle magnetický držák jsem si objednal. Abych mohl točit 6 shots. Takhle na MagSafe to dáte a je tady takový suction. Přiděláte kamkoliv a drží vám to ten telefon a dělá vám to dobrý záběr. Takže budu teďka moc třeba točit. Takhle a to se nehne. To drží jako přibitý. Mám tady takové cokávátko. Takže budou 6 shots, man. To je takovýhle držák, který si dáš přes krk. A pak si sem namontuješ takhle telefon. A máš POVčko. Tak jo, to by bylo všechno. Díky, že jsi koukal až do konce a čau.